Převedu! On spí, ty v***a, vždyť je 12! Zlemanej! Dostavej! Jdeme točit skvělý video! Jdeme točit sírovýho krále! Pojď! My nechceme sírovýho bratře. Peťo, ale toho sírovýho krále se musíš nejprve zasloužit. Proč jim tu čikanete? Co? Čau lidi, vítáme vás u nového videa. Dneska budeme takový horse masters a budeme zkoušet, jestli je reálný sníst 6 hermelínů naraz. A samozřejmě to máme v rámci challenge, takže kdo z nás tří sní nejvíc těch hermelínů udělaných na grilu, tak bude sírovej král. To znamená, že dostane tuhle krásnou korunku a tyhle dva otroky. Ty už jsi sírovej král, jsem slyšel. Držu. Nech si nadaný trenky a vůbec tady nic takového neukazují. Kolik nejvících lidí snědli najednou? Ale neví. Slyšel jsem, že není reálný sníst 6 hermelínů, proto to musíme dneska vyzkoušet a musíme zjistit. To už je v obalu. Nekámo, v tom se to neobaluje. Tam se to sice obaluje, ale negriluje. Ale v tom se to negriluje, kdyby náhodou něco zbylo, tak si to můžeš v tomhle schovat do šuplíku, ty debile. Kam tyhle rozdělat, ale negrilovaný. Já mu tady koupil 6 hermelínů králu síru. Ty jsou nejlepší tyhle, no. Aspoň si na nás nešetřil, musím poděkovat. A on ještě kecá. Já oni bývají ve slevě, kámo, za 30. Jo, tady má dvojitý balení. Ty budeš takhle šetřit, ty svině, na nás. Takže dámy a pánové, všech 18 dobroučkých sírů teď hezky obalíme v alobalu a dáme je pěkně na grill. A než roztopíme grill, tak já vám tady řeknu, jaký to má hodnoty. Jo, zase se tě nechci rozdělat grill, viď? Správně, já jsem tady vyživovej poradce. Jeden hermelín má 120 gramů a na 100 gramů má 19 gramů tuku a 18 gramů bílkovin. OK. 100 gramů hermelínu má 326 kilokalorií a má 1,4 gramů soli. 1,4 gramů soli má 100 gramů hermelínu. A to je dobře. Takže 8,4 gramů soli. Doporučená dávka na den je 5 gramů maximálně, ne? Tak. Ale booster je taky doporučený 2 až 3 a dávám si jich. Booster.com slovíkot vende. To je debil, to je mě ve videu tady teďko. No tak si dáš boostera, vole, kde máš krev, čo? Zrovna tenhle týden není. Jo. Není tenhle týden! Máš to prodávat, nemáš. Počkej. To, a víš co? Počkej. Jídlo se au, piče, kamo, hrubne ten mramor. Teď je pondělí večer, krev přijde tuhle středu. To znamená, že ve středu už bude skladem. Jasný, takže za dva dny je tady krev. Takže si chtěl říct to. Takže www.kraličíkrev.cz, slevový kód. Horspěn. Dámy a pánové, pokud jste ještě nedali odběr, tak teď máte jedinečnou příležitost, protože nás čeká snídaně v podobě 720 gramů lahodného krasinských sraček zase. Proč nemůžeme mít normální jídlo do prdele, musíme žrát nějaký zůj? Vy jste to donesli, co se tady stekáň, ty p***a? Takže protože jsme masterchefové tohohle dílu, tak děláme absolutně úplně všechno z těch hermelínů. Takže tímhle roztopíme, nastav ruce. Tak doufám, že máš připravený uhlí a všechno na zapálení. No jsem raděj, vole, že přijdete v 8 ráno a uhlí. Tak a pojďme. Hele! Už vím, čím zatopíme. To na Vánoce, vole, nevymyšlej p***oviny, jak to tady chceš tahat? Teď to bude všude jehličí. No, jako kdyby, jdeme, prosím jako tě. Kdyby tady byl stop, bordel, stop. Co? Já mám nápad. Mám pro vás. Jakože bysme ho konečně obesili, jo, taky. Ne, že to dotáhneme na balkon tím provazem. Chytej, vole. Pojď. No, ty vole, Petr mě bude učit mě, starýho orla, lítat, ty vole, se p***sral. Takže teďko jsme si přivázali stromeček a za normálních okolností bych vám řekl, ať to doma neskoušíte. Ale předpokládám, že nikdo nejste tak jeblej na to, abyste v říjnu měli doma vánoční stromek z minulého roku. Takže je to v pořádku. Tak co, jdem na to? Ještě jsme to nenesli přes ten byt, kámo. To by bylo úplně v prdeli. To by si nikdo nevšiml, vole. To má to hotovo? Ale Tome, s tím provazem to byl dobrý plán, ale stejně bych radši pověsil jeho.
Já bych se radši pověsil, vole, než abych, vole, má, tím mít vás tady ráno, vole. Já jsem vám neměl dát klíče nikdy. Jak si prostě myslíš, že stával v 8 ráno? Přitom je. Čiž to tě ráno? Já jsem tvůj cirkadiál. Já tady nemusím bejt, vole. Přines něco na řezání, anebo sekání. Rukama to uděláš, ne? To utrhneš, Honzi, pojď. To neutrhnu. Ty rád pícháš, jdem. To nejde ani zlomit. Je pravda, že tebe ještě nezlomil, Peťo. Mě nezlomí nikdo. Já jsem nezlomný, jak ten film... Ne, to byl nezlomný? Nedotknutelný. Nedotknutelný jsem taky, nikdo na mě nechce šát. No, kluci, trochu mě mrzí, že jsme to neudělali, když jsme tady měli dovolenou na balkóně. Jsme nemuseli jíst ty ryby hnusný, co aspoň. Dovolenou, když jsme otrčili. Ale zase je dobrý, že jste se nenechali odradit tím, že 21. října, ty vole, krásný počasí a to platí pro vás lidi, běžte ven grilovat sýry. Jak nechali odradit, vole, vy jste mi vytáhli z postele, vy dva kreténi. Jsi tady naprosto svobodně. Jo, dobře, cítíš. Miluju to tady. Kdyby si chtěl připomenout tu dovolenou, Tome, tak si můžeš skočit do té vody, která je tady od té doby. Ale není to špatný nápad, tyhle, na chvíli se tam naložit pár komárů, ale nesmrdí ještě. Peťo, máš ručník? Hanzi, co tam stojíš? Pojď se koupat, ty vole, ne? Dovolená, kámo, pohodička. Ale na něj zasvítilo slunko a on je zase předávkovaný déčkem, nebo co? Lukáš? Ty šel pro pilku a dones tohle? On chtěl tohle. Kámo, to je nejhorší nástroj, vole, nouzovej, vole. Ale to půjdu jenom ty hubený, vole, čistý, ne? Vždycky jdou jenom hubený. Sorry. Ten upřímnej smích. Sorry, ale myslím to čím je vážně. Ach jo. Viděl jsi to někdy, já to tady musím, kámo, stříhat kombinačkama prostě. Je to jako tupý jak debil, ale... Počkej, je to tupý jako ty, nebo jako... A mačetu neserte mě. Snažím se v nouzových podmínkách podpálit tento grill. Nemáme tekutý pepo, takže... Mám tam podpalovač do lampových chutěch. Máš? Tak to chceš zalejt? No. Jo, abych to přinesl. Dobrá, jdu pro podpalováka. Já budu uzenej dneska, uzenáček. Pišky! Ne, stačí kam! To bude strašnej fire. Uzla, ale. No, magie úplně. Co vaříte? Tohle, doma, za žádných okolností neskoušejte. To můžou dělat jenom zkušený skauti jako my. Přelej tam ještě pepo, vole. A už to hoří. Za chvíli můžeme nakládat. Pojď. Kámo, mně přijde, že tohle vůbec nefunguje. Na lampovém oleji byste neměl nic grilovat, ale tady to je přírodní. To je zapálený. Tady to je přírodní. Z toho ani neštípe v nosu. Citronovej. No. Citronela, hele. To je navaření, jak a máme to ochucený, vole. Jo, ani to nemusíte dávat do žádného nálevu. Tady lížou ty plameny, ty vole. Vždycky se na mě otočí za chviličku. Takže máme tady připraveno 6 hermelínů pro každýho. Vzal jsem k tomu nějaký pečivo, kdyby se někdo chtěl ještě zakousnout k tomu. No, určitě. Jo? A půjdem pokořit tenhle mýtus, jestli to jde sežrat. A zároveň dej tu korunu na stůl, protože tu korunu bude mít ten, kdo bude vyhrávat. Ano, 0-0-0, takže zrovna jakoby vedu v podstatě. Jsme ty jsi ta nula, která má korunu. Na dobu, jdem to tam naložit. Joffrey, vole. Nahazi to tam aspoň tebe, když už tam sejš u toho grilu. Každopádně vy dneska uvidíte, jak my dopadneme a to si myslím, že je hozená rukavice pro vás všechny, kdo to budete chtít zkusit doma na rodinný oslavě nebo na nějaký pořádný part. Benátě, dodej si. Teď bude Halloween, hele, takže to je taková halloweenská challenge. Jo, ty vole, vidíš bude to vypadat no, hrozně. No, budeme vypadat jak masky potom. Přátelé, jinak nezapomeňte, od týdne středy, tenhle týden, bude krev zase skladem, ale vy už ji můžete objednávat teďkom. A dovezeš nám. Co čumíš, vole? Co chceš jako dovést? Krev ne. Já cvičím. Cvičím. Pane bože. Takže králičíkrev.cz, slevový kód Horse 5, děkujeme, že nakupujete, objednávajte jako blázni. A v prosinci, přátelé, nás čeká další velká bomba, a to otevření našeho shopu swaglift.com.
Je to kom, ne? Slickly vtečka. Slickly vtečka. A ty lidi, co to je? Tak to je? Co to je? Ale ten už je měkký. Vole, ty už je kámo. Dobrý, dobrý. Nebude jedlej. Ten je najzovej. Tyhle to jsou pojde. Najzovej. Hanzi, se v tom zase mňoupeš to mýdle. Stůj, kamo, tenhle už jde ven. Tak, hele, máme další valobalu. Lumena. Ty, ale tam vypadá hezky, tvoje čeho. Mám jich vždycky zapadný. Daj mi tu korunu, vole. Na, to je máš sejros. Já na to nedošáhnu. Kámo, už teď to nechci jíst. Přestaň mi to tam házet. Hanze? Jo. To pálí jak debil. Hej, to je strašně rozpálené. Au, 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 pálí, pálí. Au, au, pálí. Chceš pečivko, jo. Peťo? Ty jsi to narval to žhavý do huby celý. To je blbec. To je blbec. Nechte si kluci, nechte Peťa si. Peťa má jeden down už. Jeden down. Je dobrý. Ty bude výborný. Ten za labalu je lepší. Ty tam čpeš žhavý, ty vole. Zatím je to luxusní. Já jsem jakoby si dal hodně malou snídaní, hodně malou, hodně malou. A jenom jsem se na ní podíval. Já jsem měl velkou snídaní. Peťo, ale ty to máš strašně moc na těch prstech. Dva dan. Ty už jsi snědl dva? No. Peťa taky dva, víš, teprve. Snědl dva, vole. A co to máš tady, ty vole? No, už se mi to nechce. Mám dva v sobě a už mě to sere. Na to číset. Ty miluji hermelín. Bohužel to dnešní den končí. To už jsi třetí, jo. To fuck. Co máš, nemá vůbec malý, ty vole? Do hubičky. Přes kouža. Hod. Je to trošku blbě, je to. Jedu čtvrtej. Čtvrtej. Hej, to je na čas, nebo co dělají, ty vole? Je mi zle. Jedu pátej. Pátej, no. A ještě můžeš? No, protože než přijde, kámo, pocit citosti, musíš to stihnout. Snažím se právě. Jdu na čtvrtej. Ale snažte se, protože jestli vyhraju, tak vy dva šupáci mi budete sloužit. Uděláš všechno, co ti řeknu. Udělám. Já vím. Už jsme to zkoušeli totiž. A vy lidi, já vám taky řeknu, co uděláte. Příští tuhletu sobotu JRCčku bude otvírat novou prodejnu tady v Nise v Liberci a my tam budeme, takže přiražte, přijděte na focení a tak, dáme vám třeba nějaký mňamky, vzorečky. Bude tam Péťa na fotku, ne Hans, aby si lidi nemyslí, že tam bude Hans. Hans tam nebude. Tak to mé. Jak jsi na tom ty? Koliká ty jedeš? Třetí. Ty jsi močka. Ty už máš pátý, viď? Ještě ho nemám, ale už mi chybí kousek jenom. Ty to dáš? Hej, on to dá. On je prase prostě. Smahneš všechny. Je to hrozně těžký. Peťo, podal bys mi prosím housetičku. Počkej. Kámo, ty se cpeš pečivem, to jasný, že nedáš 6 hermelínů. Vy jste strašný. Já. Že strašně jakoby už cítím, jak je ten hermelín slaný, kámo. Mastný, a mám normálně úplně, jak kdybych měl jenom sůl v hubě. Bez prdele, fakt. Musíš to zapít, no. Peťo to zapíjí, pojď, on už má vodu pryč. Mám 4 v sobě, skoro. On má o hermelín víc, neboj. Oh, teď jsem to spolknul, to bylo velký jak tvoje to. Soudnost. Takže to nebylo zase tak velký. Dneska už nejím, takže děkuju, že nemusím trácet za jídlo. Dneska si můžu koupit krábu navíc. Teda Gigi Boostera navíc. Kupte si Gigi Booster, ten už je na skladě. A bude už vždycky, že jo, Pájo? Taky nás čekají novinky. Máte se na co těšit. Myslíš, že když si potom dám probiotika, že mi to zachrání? Tohle je pátej, já pokusím spolknout v kuse. Celý plato pangrolu. Jsi měla předtím možná. Spolknout v kuse, ten pátej. Dělej ty svině. Tak, pak.
jako... Tak jak bolsek, ty vole, zcucat, vole. Jak koule dvě se taková... Kamo. Já jsem to viděl jsem na videu. Jsi dlužnej prostě, máš rád nový věci. Jo. Tome, pojď po mě. Každý poslední den musíte prožít, jako kdyby byla z poslední. Takže prostě bolsek v hubě, tam musí jednou padnout. Rád, že to na ráz už. Ty to jako sosáš, nebo co děláš? Number 6. Můžu si vzít tvoji vodu, Pájo? Já nemám, to je Tomova. Ty nepiješ to, ne? Lahotná voda na zdroj. Já si potřebuji dát vodu. Čurák! Fuj. Jako budete mít strašně zalepenou prdel. Co z vás pleteďte, vole? Peťo, ty jsi jich dal 5? Peťo, fakt jsi jich dal 5? To je pášen. Jdeš na 6, pojď. To máš dáš? Tohle to mě. To je dřív smrk. Možná ne, vole. Ty už máš studi... Nemáš. To nasahuje, víc, trošku. Nějaký. Ty si představ, že to je s***ma, když to plikáš. No tak to hned... Kámo, jsem hned, ty vole. Kámo, on nemocnej, nebo co? No má, to má tu konzistenci, když jak to můžeš p***a vědět, vole? Tohle má konzistenci sperma, měl bys někam zajít, kámo. Nekažte to, já chci, abych se to znechutil, vy ***aci. Měl bys vysadit už... No mrtka, dáš si teď do obě p***ku, jo? Pořádnou nálož od Janka. Ty chceš, že bych prohrál? Ano. Hanzi, takovej kousek tě dělí od té největší výhry v tvém životě. Konečně si vyhrál žrací challenge, hej. A v tom sobě! Hej! Korunu! Hned tady král a jít do Plzně, píčova zajdu. Ty jsi to fakt dal do fuj. Fuj. Já jsem... Ty, on máš tě polkroudu. Pár vteří dřív, ty vole. To nešlo polkroudu. Ale jak jsi nahecoval, je to sperma, je to sperma. Já musím na tyhle challenge sehnat mentálního kouče, protože on se mi dostal do hlavy. No. A mě co říkal Pony, že se tam nedá sníst, že dal 4 a už nemohl ani nic. Pony. Jsi m***ka, abych si dal ještě jeden. K***a, dali jsme to do p***či. Zároveň jste taky dlouho chtěli nějaký hnusný žraní pořádný, tak tady ho máte. Takže kolik tisíc kalorií? Ano. Všechny. Už vymýšlím, jak mi budou sloužit ty čupky. Takhle 7x. Lidi, ta koruna. Když to je v pohodě, ještě jeden bych dál, bych chtěl. 2300 zhruba jsme snědli. Kilokalorii. Plus ještě housky. A dvě housky, no tak. No každopádně máme výzvu pro vás. Kdo sežere víc než my, prostě, protože... Jako... To nemusíš říkat, to lidi v komentu nám to rádi sdělej, že to je hovno. Já jich dám 10 ráno a 10 večer. On si jde jenom 4. Počkej, jak jenom 4, to je docela dost. Jako asi bude sloužit on vám. Ne. Já bych to taky viděl. On že? Bude lyžovat, my si lehneme, dáme si playsta a Tomáš bude lyžovat. Peťa vydobil prvenství, to znamená, že Hans, můžeš si ho natočit a řekne, co budeš chtít, nebo ti splní, co budeš chtít. Já bych postavil Tomáše do půl těla a každý by má jeden hod. Ne. To je dobrý. Chceš roubík do huby? Co? Proč? Abys nepoužil sousedy, vole, v jednu. Hele, jako každá žrací challenge je u konce a přichází trest, jelikož zbyly jenom dva hermelíny, což je jeden hod pro mě a jeden pro Péťu. Takže doufám, že se trefím teda. Tak jo, terč Tome, máme jasnej. Tak buď tě sníš, nebo tě hodíme na záda. Ale, hej, buď mu budeš sloužit, anebo prostě se postavíš počkej, ty jak, výzvy jako chlap. Co jsi to řekl, buď mu budeš sloužit, mu sloužím normálně, vole. No, ale... Ne, mě, jemu. Vám z toho nenavaluje. No, já, jako jo, no. Navaluje, proto si chci hodit. Jakože já bych ještě žral... Snad tě nezebluje, jak se rozprskne ještě já ten... Já jsem ten poslední napolíkal na 3 kusy jenom. Já to nechám... Lá, ta voda, to prostě... Ty jsi zvyklý hulit ty p***a, prostě si to polknul jak nic, ty prostě vole, jako potom problém. Poklouzač se to tam sjelo. Já bych ještě jedl, mě z toho nablejvalo, já nemám rád mastný, takže prostě jsem prohrál, no, tak dostanu, vole, co si zasloužím.
Já tady bude dneska Janko do piči. Můžeš ty, klidně. Ne, klidně začni, Peťo. My se užijeme to. Jo, a já jako... chci vědět, jak moc mám švihat. Jak moc mám švihat? Hodně, dobře. Vidně si ji nakroč takhle, víš? Jo, jasný. Děkuju. Tak, pravý sírový král jsem já a jdu trestací poddaný, protože nedojedli, co dostali. A tady mám ještě speciálně takhle upravený to. Můžu? Můžu si nakročit. Jseš král? Jsem král, tak můžu. 3, 2, 1. Kurva, to nebylo moc dobrýho. Ale má tam takový mastný plíček. Já jsem sírová královna a jdu potrestat poddaný. To jo. Proč mu to hodil? Do prdele. Počkej, to nepočítáme, tenhle hod. Ještě jo, ještě jednou to nebyly záda. Já ti koupím nový. No jo. A teď to samozřejmě lidi dojíme, protože neplýtváme jídlem. Tome! Tak jo, takže tato challenge je u konce. Mysleli jsme možná trošku, že to bude větší hardcore, ale samozřejmě máte možnost to překonat a když to překonáte, tak my budeme muset zase vás překonat. Takže, dej mi... To já jsem myslel, že s***, kámo, normálně jsem chvíli myslel, že s***. Já asi s***, ale není to takto s***. Tak jo, máme tady závěr videa. Teď jsem nablil dložku. Lajkujte, sdílejte, odebírejte, děkujeme, že jste vydrželi až sem. Mějte se krásně, lidi. Horse 5, králičí krev. Lidi, těším se na další challenge, protože vždycky vyhraju. Takže uvidíme příště, co zase. Hele, no nic to mé, hodíš mě pro to auto a jedem do prdele. A jestli mi vypereš tepláky, jak jo? Jo, jo. Okay. Počkejte, co, uklidte si to, vole. Co? Ty jsi tady doma, ne? Kamo? Ty jsi u mě někdy uklízel? Já jsem král, proč bych uklízel? No právě, vidíš. Já tak proč bych... griloval doma hermelíny, a já vole. Jsem něco žral, já jdu pryč. Ty jsi chtěl dát Pavlis přece. No chtěl, ale nic nezbylo, protože jsi hladový, všechno jsi žral. Vyhrál si challenge, čau, Peťo. My jsme mu uklidili stromek, ty p***a, on bude ještě nadávat! To je uklízený stromek, ty pčo. Dívej, svině nevděčná, vole. Nažral jsi se zadarmo a ještě tady budeš kecat. Trošku jsem si ublil toho síra dovnitř. To nevadí. Tak jelikož Péťa vyhrál a je sírový král, tak já musím taky splnit svoji část dohody. Tomáš už má svůj trest za sebou a mě čeká teď. Takže musím splnit jedno přání Péťovi. To skecu, už jdem na to. Jo, takže trest bude na Instagramu a bude to tam jenom 24 hodin, takže tam můžete naběhnout. Kdo to nechce vidět, nevadí, přátelé. To si myslíš ty, že to tam bude 24 hodin. Péťa Bruneru má to nejhezčí a největší mačambo, který jsem mohl kdy vidět a se kterým jsem se setkal. No a samozřejmě ggbooster.com slovíko bedr je to nejlepší pití, který si můžeš kdy koupit na této planetě. Můžu si vzít tu škrabušku, aby mě někdo nepoznal. Vypadám jako z The Boys.